Konverzace tady si to vypíše za nějak nápad. Že? Jaký ročník, vole? Ty máš tu Martiny. Vem to. Ať vím všechno. Víš to, je tu Martiny. To je klobása. Ale to je najebaný Dávid. To je klobása, piče. Najebaný Dávid to tvrdí, že není najebaný. Klobása. Klobása. Sedí mě říct, vole. Co? Ty to co? Hej, kurva. To prdele, vole. Tak to bylo Tak počkej, tohle cigaretky. Přiblížu. Jo, takhle, počkej, cigaretky. Dvoje startky. Komu jsou pěsty nedané, dívej se na ty startky. Nejsou. Ty vole. Jedna Martiny. Čekej. Jo, Martiny Blanco. Tady má jaký kojenec, vole, má tonku. Jo, to mám já. Dávid, on vůbec nepije, vole. Já jsem též kojenec. No, tady vole, dívejte se na něj opravdu. To je zavřené, vole. Kopeš to? No ty jsi teda kuča. Já jsem si odpočil nahoru. Já jsem si odpočil nahoru a pak všichni